Strana 22, cvičení 5, přečteme si zadání. Dopeňte správné jednotky, jednotky hmotnosti a k tomu vyhledávání těch jednotek si vezmu tu tabulku. 4 gramy, což je základní jednotka, a máme 4 tisíce nějakých jednotek, takže pozor, je jich více, to znamená, že jsou menší desetkrát, stokrát, tisíckrát mili, miligramy. Mili, miligramů. Tak, 30 dekagramů. Tak to jsem tady. A mám 300, což je desetkrát více, menší jednotka, jdu doleva, takže jdu na základní jednotku a to jsou gramy. Já zase to trošku promažeme. 400 dekagramů a rovná se 4. Ale pozor, co? Je to větší jednotka, musí mít doprava a je to 100krát. Dvě nuly tam ubyly. Hektokilo, kilo, takže jsou to 4 kilogramy. Vyzkoušejte si sami B. Přerušte na chvíli video. Tak máme. Tak jdeme ještě společně na to. 30 000 mg. Takže jsem předpona mili a mám 3. Co? Ježíš Maria, 10 000 krát. Větší jednotka, musím doprava. 10x, 100x, 10x, takže to budou dekagramy. 40 kg, 40 kg, rovná se 4000 čeho. Pozor, přiběrně nám dvě nuly. A je toho víc, takže je to menší jednotka, jdu doleva, 10x, 100x, zase dekagramy. 5000 gramů jsem tady a mám 5. Větší jednotka jdu doprava, 1000x, 10x, 100x, 1000x, 5 kilogramů. Tak. Dáme pryč tabulku, podíváme se na řešení miligramy, gramy, kilogramy, dekagramy, dekagramy, kilogramy. Bezvadný. Takže zase za pomocí té tabulky převodů, kde jsou ty předpony, jsme vyřešili docela náročné cvičení.